Potřebuju jako konkrétnější dotaz. Já se ptala, já se omlouvám, já jsem neřekl vaši otázku. Nemáte práci, nemáte finance? Práci mám. Ty vole. A financie málo. No. Dobře, ale já v tom furt nevidím dotaz, ano. Já se potřebuju dotaz, abych se ho mohla chytit a začít vám věštit. Máme Podejte mi ty takové finanční problémy. Chtěl jsem vědět, jestli budou lepší ty finanční. Děkuju za podívejte se, stačilo jsem si zachytit přes mentální pole vašeho mozku. Zapiju, ty vole, já se nezapiju. Mentální pole mozku, ty vole, já nevím, já se mluvám lidi, ale to fakt nejde, ty vole. Já to mám peru, co jak švestko jsem vůbec na chvíli volal, protože to každý nejde. Je tam taková určitá nezodpovědnost těm financím, vnímám. Když vole, dá 70 korun za minutu, vole, tak si myslím, že mít zodpovědnost financí. Já se zapiju, ty vole, takže jo, bábo půjde vyklápej, vole, tohle nejde. Není to jenom o Vánocích. Nevíš to čipty, vole, já jsem vyvolovaný. Já jsem se právě připravoval svou větu na základě údajů, který mi říkal tady pan Pitner. To celé vystihl v jedné věci, přesně tak. Policejní ta paní je schopná volat věžce a za ní obrovské peníze, taky jak se těm finanční krizi, nebo si neumí ty finance rozhodnout, ale si pan Pitner. To patří. Dělal tady ten sporák, a já bych si Martin praskne, protože ten talíř je na sporáku. Ten sporák neběží, ty blbečku. Máte pravdu. Vidím tam tmavou barvu, to znamená, že... Vidím tmavou barvu, vole, všude na mostě. A ve výdeji. Skutečně mám takový pocit, že nemůžete s tím hospodařit. A je potřeba to obálkový systém, jako to bylo za našeho mládí, bude to totalitní... To ještě nebude to obálkový systém? Výplata jedna, druhá... Vy jako říkáte zpátky do roku třeba 40, já nevím. Třeba 1950, jako třeba, že radši, jako třeba výtečky. Tak soutěžilo. Ale to nedělej takhle, že tam ještě... No to je podle mě už. To není ještě. Řešíme to pořád u mě ve studiu. To je, už to bude na taky. Je taková zvláštní doba na to myšlení. Takže pokud se obálkový systém. Možná vám... Ale podívejte, tam není tekucí už. Jo. Ale nech to tam ještě 10 minut třeba. Ne, na to, ale to vyjde. Je to neustále připravování. Jak se to dělá? Otočně to na to normálně. Zase troubu nejdřív. No, ty to na to nejdřív. Pak to můžeš tím talířem. Kurva to pálí. S penězma některý zase velmi. Samozřejmě je to individuální. Ty to ujímali s penězma, vole, 70 korun, vole. Spousta lidí to bude, nebude. Tak to nějak bude. Nějak to uděláme. Většinou to končí tak, že jdou a půjčou řeknou rodičům. Ty rodiče potom volají mě. A jak se to teďka vyklepává? Teďka to všechno takhle jako... Jako takhle, jo? Určitě do toho zvedá. Otázce peněz. A já budu nezapomínat další A jdu vodu pryč. Jak to bylo tak? Tenhle seriál, pořád si dokázat urazit veškerý 16 vzdělávání, ty vole, péří. Máme tradiční a netradiční způsob. Já jdu koukej do toho. To bylo, já to Ty to můžeš prostě, do toho. Ne, ještě ne. Ale nezlomil tady jsou to porád. Tak počkej, tady mám prchy. Takhle to vyklop, prosím. To se mě naučil můj mistr Rejky a jeho mistr Rejky a se to teda táhne k doktoru Usujemu. Tady je ošezer 5. století našího dopočtem já. Bacha. Tak to si žerám rovnou. Počkej, dej to sem, jdu do toho mlátit. Dej to sem. O bože. No, ne, schop, ty za to. Tak tady, no. Halo,
Ale ty máš tady dost, vole. Au! Hulk Beasley! Au! Do prdele, to bolí. No, nech to nastavíš. Já pěští, že vaše vztahy se budou rozpadat, ty vole. Ne, teďka už to obrať tu bávu, jo. No, jak vole. Ne, počkej, tak počkej. No. Ne, obrátíme to s tím ptácem, vole. No, tak tohle, rychle na tohle tak to, tam takhle, ne? Počkej, teďka ti spadlo tam chvíle tu bávu. Ale ty hormony nám proudí pořád. Já mám čaj, ten si tu papír a perfekt. Jako první vteřinka se konci hrál 7 dílků. Druhá vteřinka Co počkala? Ne, to jde chvář, to se musí zvednout. která vám pomůže To nebude. Já nevím, to je zkoušel. součástí hormonů. Mám? Ale tak možná. Ne, co to jde?